Ahoj, lidé dobří. Měla jsem sice připravené, jste se mě na to dokonce ptali, takové čokoládové tyčinky s názvem, který jsem neznala, tak na ochutnávku dvě tyčinky, které jsem neznala, jsem si teda koupila. Nějakou dobu jsem se k tomu nemohla dostat. No a představte si, jdu si pro tyčinky a tyčinky nejsou. No, tak nedá se svítit. Musíme objednat, koupit znovu. No, a když už chci s váma něco natočit, tak natočím tady tyhle ty bramburky. To jsou Lay's bramburky, jsou jenom solené, nic zvláštního, ale tenhle druh bramburku jsem ještě neochutnala, tak ho spolu ochutnáme. No. Aha. Mohlo by to i vypadat jako to slavné ASMR, protože když se bramburky křoupou, tak to teda je slyšet. Tak, vyklopím bramburky do misky. Tak. A já si myslím, že asi nic extra zvláštního to nebude, to známe všichni, jak chutnají slaný bramburky, že tam žádná příchuť u toho není, tak by to mělo být asi hodně podobný těm našim Bohemia chipsům. No, tak bramburky máme nachystané, jdeme do toho. Klasika. Klasika, tenonky, bramburky. Přesně jak říkám, je to hodně podobný těm našim Bohemia bramburkům solným, ale dobrý to je. Jo, tak s tímhle si sednout k nějakému filmu, tak bych asi dokázala ty bramburky z toho jednoho sáčku schroupat. No. Já tady už mám rozpitou, nedopitou kávičku, tu jsem si s váma neudělala. Tu jsem si nedočkavě udělala ještě před natáčením. Tak vám na mě vyskočilo taky, jak tak koukám na tom TikToku. A hlavně na YouTube vlastně. Na YouTube tam, když publikuju ty shorts videa, tak než to nahraju, tak mi tam vždycky vyskočí nějaký videa na koukačku. Na koukačku. A většinou to jsou takový čínský nebo japonský. Videa, jak jedí obrovskou hromadu něčeho. Oni tam mají třeba 10 stehen, 8 vajíček, 3 litry nudlí. A takhle v tomhletom duchu jsou všechny ty videa. Vždycky obrovské množství něčeho a teď to do sebe ládujou. A právě tomuhle oni taky říkají ASMR. Ale nevím, co si o tom mám myslet. Já jsem schválně si prohlídla speciálně docela dost těch ASMR videí, tak je jich tam hodně takových ve stylu, který já už si nemůžu dovolit. To jsou krásné mladé ženy,
a různý zvuky tam mají, jako spíš, že před spaním na uklidnění a na ukolébání, aby lidi usnuli. No, jenomže krásná mladá žena, to já už teda dávno nejsem, tak já můžu akorát tak chroupat ty bramburky. No. Zajímalo by mě, co vy na to, na tyhle ty, já tomu říkám žrací videa, protože to není ani jídlo, to už je přehnaný. A hrozně mi nejde do hlavy, všechno jsou to hubený děvčata. Hubený děvčata a takovýhle obrovský množství, oni toho do sebe naládujou. Kam to dávají? A že se jim to do toho břicha vůbec vejde? Asi jsem nějaká naivní, asi v tom je něco, co nevím. Tak ještě si dám kávičku. Ještě jednu solenou bramburku. Ještě jednu. Ještě jednu. Tak lidé dobří, dobrou chuť a ahoj!